Tak já už jsem měla tu čest jednou tady být, takže to nebyl tentokrát úplně jakoby, nechci říkat strach, to asi přehnané slovo, ale nebyla to tolik nervozita, jako spíš těšení se. No, nemám úplně, upřímně. Nemám, vlastně vůbec nevím. A mě to nevadí, já jsem radši, když vlastně nevím, co bude. Jak je těžký vymýšlet otázky prostě pro ty hosty? Jak moc je těžký se na to připravovat? Nemám. Ku podivu nemám, protože jsem si říkala, že kdyby náhodou pan Kraus ze mě chtěl udělat trošku blba nebo něco, takže to zvládnu v pohodě sama, takže nemám. Děkuju.